kamaráde, a slunce krásně svítí a nebe láká ven. Všichni kufry palí a jedou s Čedokem. Já si už nesmískám a teď už neváhám. 10 kufrů beru a rychle běžím k vám. www.čedok.cz Vaše nejkratší cesta k moři. Bojíš nebo nudíš? Nudíš? No, on se nám nudí. No tak pán se nám nudí. Hovado. No,